a páni, Jan Kraus. Děkuji, dámy a pánové. Děkuji. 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 Možná by mohl někdo udělat studii, proč Češi a Slováci v Londýně, v New Yorku se chovají jako publikum britský, americký. Tedy vřelý a radostný. A to víte, já si na publiku stěžovat nemůžu a nesmím, ale je pravda, že už jsem tenhle ten fenomén odpozoroval. Nás samozřejmě těší, dámy a pánové, že můžeme podruhé udělat tuto edici naší show v Londýně. Je to tedy československý produkt, protože na něm pracují jak Češi, tak Slováci. Zvlášť zásluhu má pan Štefan Krasňanský, který je naším hlavním partnerem na britské straně, jinak je ze Slovenska. A bez nich bychom to nedali dohromady. Já jsem samozřejmě vždycky v Londýně šťastný, jednak si hraju chvíli na machra, že jsem mezinárodní hvězda. Z toho mě většinou Londýn sám rychle vyvede. Nejdřív jsem byl tak šťastně svobodný, že se konečně po mně nikdo neohlíží. No a ono, když se vás 3 dny nikdo nevšimne, tak ty požitky už nejsou tak obrovský. Jeli jsme vlakem do Brightonu, byl to krásný výlet. A já jsem si užíval tu svobodu ve vlaku, mohl jsem sedět s kýmkoliv u stolku. Nikdo nezvedl ani oči. Dokonce jedna holka se na mě podívala. Říkal jsem si, tý se musím líbit jako chlap, to je oproštěná od všeho. Ale když jsem si prostudoval ten její pohled, nebyl obdivný. Nicméně je to samozřejmě krásný a vážím si toho. Myslím si, že to je jeden z pozitivních vlivů globalizace, že tady vůbec můžu vystupovat, protože pokud nechytnete v Londýně primu, ona tady má blbej signál, tak můžu žít díky internetu. Nicméně chtěl bych vás taky v úvodu upozornit na poměrně závažnou změnu. Není tady pan Odvárka. No. Ten je na cestě z New Yorku do Prahy. No. Ale my se vynasnažíme, aby i bez pana Odvárky jste měli na závěr pocit, že jste udělali dobře, že jste sem šli.